Tady, tak. Aby ti nezasah nějaký europoslanec. Ale spíš se uši. Já to nechci. Nebudu furt žádný rozdíl, co? Já to teď no. Bude. Za všechny týrané muže ve střední Evropě a přilehlých pásmech. Ano. Za Boha, za císaře, za vlad, za týrané chlapy, pal! Ranka. To bylo pěkná trafa.